Stolní tenis má na Hlučínsku mnoho příznivců. Dokázala to také účast na turnaji v tomto sportu konaném ve farní stodole v Kravařích. Je to vlastně druhý takový ročník, protože dříve jsme hráli jednotlivce jenom ten velikonoční turnaj, kdežto od loňska jsme se to rozhodli změnit a hrát to jako dvoučlenné týmy. Přičemž jenom jeden hráč v tom týmu může být registrovaný a druhý musí být neregistrovaný. A je to tak, že vlastně je to v podstatě takové ukončení sezony, soutěžní sezony. No. Soutěžící spadali do různých věkových kategorií a tak se na třech hracích stolech střetli zástupci z řad dětí, ale i dospělých. Letos tady se přihlásilo celkem do soutěže 11 týmů, dvoučlenných, takže účastníků je dohromady 22. Hráči byli rozděleni do několika skupin, které se mezi sebou utkali systémem každý s každým. S jedním ze sponzorů je město Kravaře, tady právě je místo starosta taky se účastní aktivně, takže pan Petr Mučka tady donesl ceny z města. Pak tady je sponzorem vlastně odborový svaz Kovo, MSA Dolní Benešov, který taky věnoval nějaké drobné ceny. A pak sponzorem samozřejmě taky farní úřad a oddíl stolního tenisu SK Kravaře. Mezi účastníky byl také kněz místní farnosti. Motivací pro závodníky byla nejen radost ze hry, ale také mnoho krásných cen. Nejlepší dvojicí byla nakonec vyhlášena skupina s názvem E plus E v podání Evalda Gebka a Evy Večerkové. Při této příležitosti bych chtěl právě poděkovat otci Bohuslavovi, protože vlastně ve spolupráci s ním tady uděláme několik turnajů. Vždycky je to vlastně tady ve farní stodole vždycky dva turnaje za tu sezonu. Jeden je ten velikonoční turnaj a pak ještě druhý turnaj začátkem září pouze pro neregistrované hráče, takže bych chtěl otci Bohuslavovi tady právě za tyto dva turnaje moc poděkovat, že nám umožní tady v těchto prostorech hrát prakticky bezplatně. Z Kravař, Markéta Aníková.